Dámy a pánové, dovolte mi vás přivítat u prvního dílu našeho maratonu diváckých replayů. A máme tady IS-7, ve který sedí americký sniper a vedle něho valí četař v IS-4, a to Mirbo. Je to mapa námořní hranice, nebo jestli se to tak jmenuje, nejsem si jistý. No a samozřejmě se rozhodl jet na pozici na heavy nový flank. Samozřejmě tady se nic nespotlo, takže nemá moc jako velký smysl nějak tamhle tady uhýbat, nicméně najíždí tady S75. S75 ho naštěstí cinkla, má malý dělo, kde ale přišla docela pěkná rána. No a S75 samozřejmě tady četař objíždí, tudíž se ho beru krásně do kleští, ono tady pocinkal, no a tady si ho krásně podávají. S75 to budu mít za chvilku za sebou, protože tady najela docela agresivně a moc si toho nenastřílela, i když má docela pěknou kamufláž, ale tomu samozřejmě nepomůže. Nicméně se ho tady teda ustříleli, americký sniper má full HP, ale trošku schytal ten jeho četař, nicméně nevadí. Tady nenašel si depresi na ISU, no ale naštval se a tak si vyjel, že si tu ránu dá. Bylo to asi v celku takový zbytečný, mohl dostat, už dostal za nějakých těch 700 nebo za kolik to bylo, mohl dostat ještě ránu od ty ISUny, nebo co to po něm střelo to druhý. Což ho samozřejmě mohlo zabolet. Tady bohužel unlucky rána na kopulku Maušna, i když všichni jsme viděli, že by to mělo projít, ale nějak neprošlo, nicméně nevadí, Maušen si tam stojí jak pán, protože si myslí, že pocinká, samozřejmě to bylo jenom štěstí. Tuď už dostává, nicméně pokračujeme dále. Je to aktuálně 2-1, má nastřeleno 2400 americký sniper. A HPčka se ho ještě stále drží. Tady i Sunka pěkně fasuje, uvidíme, jak se tady najdu depresi. Tady problém v tom, že tady jsou proti ním zrovna tanky, které depresi mají, takže tady budou muset samozřejmě hrát velice opatrně. No a tady samozřejmě zkouší na T30, T30 je velice nebezpečný cíl. Bohužel jeho teammate VS4 padl, nicméně co je důležitý dopnout jedno z těch dvou TDček. Jedno TDčko už umřelo, tudíž na řadě je T30, která krásně otočila věž a mohli tam pěkně jednu šoupnout. Aktuálně 3600 poškození, je tady ještě skoro fullovej Maušen, takže určitě tady HPčka ještě jsou. No a padají tady nějaký krásný rány. Maušen, není to špatný tank, ale myslím si, že rozhodně to není jeden z těch lepších tanků. Nicméně tady prostě se ho krásně bere základníma a on tady toho moc nenadělá, samozřejmě jeho teammate v S75 se snaží taky pomoct, ještě někdo tam je, teďko nevím kdo tam ještě s nima byl, jo, 54. Takže krásně si nastřílel, aktuálně teda 5000 poškození, což už je velice pěkná hra, no a aktuálně jsou v situaci 3v2. Což samozřejmě mají tam ještě, kolik to měl, myslím, že teď jo, fullová S75, takže tam je to absolutně v pohodě, jo, nemělo by to být těžký vyhrát, je proti nimi Favo a 140, takže uvidíme. Samozřejmě problém je tady v tom, že tady si bohužel našel depresi, nicméně kdyby S7 měla depresi nějakou větší, tak je to strašně OP tank, a nicméně teda nemá. Je to teda četa dvou medek, takže... Najít tam úplně bez hlavy by nebyl asi dobrý nápad, protože se domluví a můžou to tady docela porovnat. Nicméně S75 se vůbec nebojí tady stát na openu, má plno HPček, takže ani se nedivím. No a pokračují samozřejmě dále. Co potřebují se dostat k ním. Favo už má 880 HPček, 860 nebo kolik tam má, teď tam nevidím. Takže už úplně HPčka mu neoplývá. No a samozřejmě co potřebují, tak potřebují zatlačit. Tady přišla krásná rána na 140. No a Favo tady začalo pušovat. Favo začalo pušovat, což byla absolutní pitomost, tady ho ještě hodil na pás, takže absolutně v pohodě, to Favo to zahralo velice špatně. Myslím si, že kdyby zůstalo tady nahoře a pomohlo tý 140 s IS-7, tak si myslím, že by to úplně nedopadlo, asi úplně pro ně nejlíp. Co se aktuálně v té hře ještě děje, když se teďkon podíváme? Tak tady samozřejmě probíhá fight se 140. Tamhle Favo si vyjelo nahoru, kde tady vlastně ještě 54, kdyby by dal docela nějakou ránu, tak mu to vyjde, nicméně samozřejmě tady ještě ta S75, která by to tady dokázala velmi, velmi rychle pořešit, kdyby se cokoliv stalo a tady ho teda topne. Přepl na gol, což si myslím, že byl určitě dobrý nápad, určitě dobrý. A zakončil to teda ze 6457 damage,
což si myslím, že je velice pěkný. No a když se na to podíváme, prostě ta S7-5, ta to tady hodně posejvila v tom, že měla plno HPček. Nevypadalo to, že by to byl úplně nějaký extra bystrej hráč nebo nějaký extra skvělej, ale ty HPčka tam byly, měl dobrý tank, takže tak. No, bylo to teda Emečko, což samozřejmě ještě aby ne. Byl to tady velká ráže, což už jsem několikrát říkal, je to vlastně, že nastřílíte 35% z HPček enemáckých, z enemáků, vlastně musí být minimálně 1000. Zase měl tady nějaký boostry na guldíky a nějaká bednička padla. Myslím si, že 6500 poškození necelých je velice, velice pěkný a určitě se hodí. To dá, když se podíváme na ten jeho tým, bohužel tady Mirbo moc nezahrál, protože tam docela dost dostal, když tam začal na něj najíždět ta S7-5 nemácká, jak tam najela, tak vlastně dvakrát synkla snipera a potom šla po té S4, ona tam potom se otočila a už ji tam brali ty z toho TD postu tam nahoře, ten motion a tyhle cty, takže se moc nezahrál. Co se týče jeho týmu, tak si nastřelil necelých 2000 ta S7-5, což jako budíš, celkově ten tým jako zase toho tolik neudělal, samozřejmě, když chcete mít velký poškození v té bitvě, tak samozřejmě ten tým zase ho tolik mít nebude. Co se týče jejich týmu, tak to tady potahali ty jejich dvě metka, nicméně myslím si, že to Favo to na tom konci docela dost pokazilo a kdyby tam nenalo tak dementně a podali si třeba nejdřív i S7, potom třeba by dopli toho, tak si myslím, že by úplně v pohodě si dokázal obehrát. To, že tam sjel dolů, to byla absolutní pitomost, byl nahoře a sjel dolů a jel pod tím mostem, kdyby to vzal vrchem, udělal mnohem líp. Tím to docela na konci pokazil, nicméně jim to tam sejvla ta S7-5 docela dost těma HPčkama. No, nicméně, to bude ode mě všechno, doufám, že se vám první replay z maratonu líbil, samozřejmě zítra pokračuje další, nebo zítra, jako já se teď točím v pátek, jo, všechno, ale chápeme se, takže pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like, popřípadě odběr, mějte se krásně a zítra, čus.